Čahoj, čazdár a nazdár u dnešní farmy. Hele, je na čase se tohohle z toho auta zbavit. Tohle auto absolutně nechcem. Takže to dojedem prodat. A je na čase tu farmu vzít trošku jako vážně. Přece tady nebudeme jezdit v takovýmhle starým šuplíku. Takže toho se tady hned zbavíme. A dokonce nějaký stav, trošku jsme to malinko rozbili. Nevadí. A pořídíme si pořádný povoz. Pořádný kočár. A ono tady moc jako na výběr není, no dobrý, ok. Koupíme si tohle. Dáme si tomu nějaký... A tady máme na výběr dvoje kola jenom, jo. Tyhle jsou nic moc, to bych akorát vojebal o obrubník. Hele, dáme si to bez značky. Barva rávku by byla dobrá červená. A barva káry by byla dobrá černá. No. Už to jako úplně se mi nelíbí teda. Zkusíme to obráceně. Dáme černý kola a červený auto. No, to se taky lemplově úplně, no, budiš. Vezmeme si červený auto. To je důležitý, hlavně mít červený auto. No, a tenhle ten díl, asi už jak napovídá samotný popisek, bude o pasivním příjmu farmy. Protože ona ta farma je trošičku jako, dost drahá na ten provoz. Tak si zajedeme podívat na pozemky. Aspoň, že vevnitř to trošku vypadá. Jo, to by šlo. Zvenku nic moc teda. Zvuk taky nic moc. Ale budíš, nic. Chcípnem to, i tady není nějaký kravál. Tady ty pozemky. Co by se na nich tak dalo asi dělat? Absolutně lauter vůbec nic, že jo. Podíváme se na to. Jak to tady vypadá s těma pozemkama. My bychom chtěli tady to. To je úplně ideální stav, jo. Takže koupíme. A tady na těch pozemcích. Ne, nebudeme řezat nic. Bych chtěl postavit. Samozřejmě elektrárny, že jo? Jak jinak? Stáhnul jsem si samozřejmě nějaký mody, abych vám nějaký ukázal jakože navíc. Aby to nebylo takový suchý a trapný. Ale ještě se chci podívat tam na ten pozemek. Protože ten je... Tady je úplně ideální ten. Tak tady asi začneme jako. OK. Hele, máme 2 miliony 900, jo. Což nám asi vůbec nebude moc stačit. Ale. Dáme si tady výstavbu. Dáme si tady... Produkci. Generátory. Já jsem stáhnul nějaký módy. Si můžete všimnout, máme tady docela dost slušně na výběr. Jo. Ale mě tady třeba se líbí tohleto. To vypadá docela zajímavě. A nebo tohle to větší. Jo, vyšlo se jako. Ale v každém případě, než tady začneme vůbec tohle to prasit, je vám úplně jasný, co se stane s tím pozemkem. Až tady udělám tohleto. Celý se to úplně... Víte co? Hele, zkusíme se tady podívat. Tohle to je standardní větrná elektrárna přímo ve farmingu. Stojí 3/4 milionu a vydělává 67 tisíc. No, tak tohle je docela veliký. To se mi jako úplně nelíbí. Tady máme různé vejšky. Jo, ale že by se mi chtělo, já spíš jdu jako po zisku. Hele, od Lizardu, 1 200 000 a vydělává to 100 tisíc měsíčně. To se mi docela líbí. Tady taková malá, 72 tisíc, 80, 100 tisíc. Ale já nevím jak vy, ale já se přikláním k těm lizardňáckým. Mně se tady líbilo třeba tohle. Akorát víte, co je problém? Já nevidím natočení té elektrárny. No. Mám se s tím muset nějak poprat. Ale flákneme to sem. Puc. Tak. Ty kráso. A už nám to vydělává prachy. Mrkneme na to zblízka. To, že mi to tady zase opět rozbilo. No. Asi bez komentáře. Ale otevřít se to nedá, to je docela škoda. Já se chtěl podívat nahoru. Fíhá, to je vejška. Hele, já tady zkusím, když už jsme u toho. No, kolikrát stačí jenom dát změkčit.
aby to prostě nebyla, aby to nebylo takový úplně natvrdo. No, tady to moc nejde. No, OK. Nevadí. No, tak tady to vypadá jak pěst na oko. A ono je to stejně v kopci, tak to nám úplně nevadí. Ale já bych tady nechal tuhle tu jednu. Byla za 700, jo. No, co jsme to vůbec postavili? Je to vůbec vidět tady v tom? Že by tady byla nějaká větrná elektrárna nebo něco takového? Není, co? Není, no to tady vůbec nepíše. No. Nic, jdeme dál. Postavíme si tady další generátor. Já vůbec nevím, jestli jsem postavil tenhle, ne, tenhle ten jsem nepostavil. Já jsem postavil tenhle ten velký za 1 200 000. Dobrý, tak já si myslím, že jako jedna větrná elektrárna by mohla stačit. Potom si tady dáme, co si tady dáme? Já bych zkusil tohle, ale já mám strach. To udělá strašný bordel v tom kopci. Ale fakt úplně neskutečný. Ale 4 200 za měsíc. 2 400, kolik dává ten originál? Ten dává 8 000, hele. Jeden tenhle ten panel dává 8 000. Tak já bych to udělal možná tak, že já bych si tady prostě udělal celý ten kopec z těch panelů. Máme 93 000 stojí jeden. A natočíme si ho tak nějak, aby to bylo jako zajímavý, jo. Takhle. Je. Co? Jo, on se točí. Aha. No to bude vypadat krásně. No nevadí, no. Tak OK. Si uděláme takovou trošičku jako farmičků stočících solárních panelů. To vypadá tak diskotéka. No, mě spíš zajímá pak ten příjem, který z toho bude. Ha, ha, ha. No, já bych možná udělal tady takhle jednu řadu. Dva. Dva. Takhle. Ještě tady máme nějaký větrný malý generátor, pak se na to samozřejmě na všechno podíváme. Dal bych tady ještě anténu. Někam. Tady takhle. Pak se na to všechno podíváme. Vím, že to mi zase rozkope úplně celý ten. Tak to tady asi stavět nebudem. Dáme to někam jinam. Dáme to třeba sem. Nebo sem? Někam bychom to mohli dát. Já bych to dal sem. Tady se mi to líbí úplně nejvíc. Tak. Tak se na to taky podíváme. Co tu máme dál? Malá větrná elektrárna. Vypáky docela. Zajímavě. Ale tu si dáme tady. Větší špičky. Všechno proinvestujeme. Všechny prachy dneska utratíme. Ale tohle je masakr. Takovýhle mini solární kolektor. No, tak ten se hodí leda tak na farmu. A mě fascinuje tohle. Jako ono je to taky docela jednoduchý. Ale fakt mi to tady rozbije ten terén. Jsem jako úplně nechce. Podívejte se, jako to prostě, to bude skok hrozný. To bude fakt hrozný skok. Se mi úplně nelíbí. Ale mohli bychom postavit ještě jednu. Tu elektrárnu. Třeba tuhle. Co myslíte? My jsme mohli dát, aby se to nepřekrývalo. Jsme mohli dát třeba sem. Takhle. Tě, ona je za 768. Trc. Dobrý, došli nám prachy. Ty kráso. Ale co to je? Jo, ono se to natáčí samo za tím sluncem. Aha. A myslíte, že půjde aspoň upravit ten terén? Když už jako se tady s tím takhle drbem. Úprava krajiny. Modelování změkčit. Možná, že asi jo, jako protože ono to fakt vypadá úplně na pěst. No, něco málo možná. Je ta úprava toho terénu, opravdu jako u toho farmingu štve, jo. Že je to docela škoda. Že to dělá takovýhle nesmysl. Ale zase je dobrý jako, že se ten solar takhle otáčí.
Hele, ale ono vůbec žádné informace kolem mě nejsou. Tak, tady máme dvě, takhle. Výborně. Jsme mohli klidně tady ještě dát další panely. Tamhle taky solární, teda větrná elektrárna. Paráda. Hele, postavíme tady. Já si půjčím nějaký prachy. Prachy máme. Můžeme pokračovat. Takže já bych tady klidně ještě takhle jako dáme trošku od sebe na přeskáčku. Takhle. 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 Tady. Tady. A tady. Tak. To vypadá to teda strašně. A počkám, jestli se trošku jako přetočí nebo nepřetočí, nebo co s tím. Jo, tak dáme další řadu ještě. A to vůbec nemá žádnou hlavu ani patu. Vůbec nevadí. Lampl to tady nasází. Tak. Dáme si takhle plný celý kopec. Hle. Hle. No, tady bych to asi nestavil, koukám, to jsem jako úplně neměl asi dělat. Nevadí, tak si dáme ještě dva takhle sám. Tady nic stavět nebudeme, když ono se to bude, a ten stín se bude pohybovat. A jo no, lempl, klasika. Lempl to zase zlemplil, jako vždycky. Tak, dáme ještě tady jednu řadu. Ty, já jsem utratil 6 milionů za to. To bude farma jak hovado. Takhle. Takhle. Možná dáme ještě jeden sem, by mu to nebylo líto. Tak. Teďka to trošku upravíme. Malování. Mně to připadá takový docela trapný. Já bych to normálně prostě jako zamaloval tou trávou. Minimálně tady kolem toho. Tak. Jasně. Tady takhle všude, ať je to zelený. Jasně. Můžu ještě větší, nemůžu. Bych prostě potřeboval, ať je to tady zelený kolem toho. To vypadá trošku ekologicky aspoň. Tak, takhle. Tady budeme muset to trošku zmenšit. Tak. Aspoň tady kolem toho. Jasný. Tak, to můžeme vymalovat. Jako malovánky. Perfektní. Takhle. Tady to bude muset zase nějak ošulit asi. To zase nějak nejde. Tak, tady. No hned to vypadá trošku líp, že jo. Tak, já to tady ještě vybarvím kolem. Kolem té vrtule. Tak. Tak je to tady vykreslený v tom, ne? Ale hodíme tam ještě jednu. To vypadá strašně. To fakt vypadá úplně strašně. Máme si tam generátory. Takhle to tam dáme ještě ten jeden hold. Prostě bude po každý ve stínu, no. Nedá se nic dělat. A tady jsme ještě přejeli. Takže to taky vybarvím. Tak. Výborně. Super. No a teďka nám nezbývá nic jiného, než zjistit, kolik nám to bude vůbec vydělávat. Jako. No. Aby vám to nebylo líto, tak jsem se rozhodl, že ještě tady postavím ten jeden módovaný solar, který je tak trošku i s plotem. A možná přemýšlím, kam bych ho dal. Ale ten by se hodil. Tady možná budu opravovat ještě pole. Protože tady jak jsou ty krávy, tak jeden kravín ten už jsem zrušil. Tady ten budu rušit taky, budu nechávat jenom ten originál. To znamená, že asi nejlepší soláry by byly tady v těle těch místech. Doufám, že ho mám rovně aspoň. Aspoň něco bych, že bych jako nezlemplil.
Tak a postavíme ho normálně sem někam. Ale já bych ho dal možná sem. Tak. Mrknem na něj rovnou. Jak to vypadá? Jestli tady máme aspoň nějaký funkce, ale ono to žádný funkce nemá. Má to aspoň nějakou branku nebo něco? My jsme se tam šli podívat dovnitř. Tady to vypadá, že něco je. Ne, ono to nejde ani otevřít. Ono to nejde ani otevřít. Jsem si říkal, že tam třeba něco bude v té boudě, jako že bychom se právě třeba na jističe nebo tak. A ono to absolutně vůbec nic nedělá. Ani tyhle ty se nenatáčejí, jako. Tak jo, jdem se podívat, kolik nám to vydělá. Krom toho, že nás to stálo 5 850 000, nakoupili jsme ještě za 500 000 pozemek. Samozřejmě, že já tam ty soláry ještě jako dopřidám, až vydělám nějaký prachy. Takže jsem v mínusu teďka v tuhle tu chvíli 6 313 000. To znamená, že zase vydělám, no to, jste, to mě tohle z toho video teda zase stálo. Protože jak sami víte, tak já vydělávám prachy poctivě tady na té mapě a vždycky vám natočím to, co zrovna chci dělat a pokud na to mám zrovna prachy. Přešel nám měsíc, jdeme se podívat, jak to sype. Otevřeme si money, příjem z vlastnictví, to bude asi ono. To bude asi ono. Příjem z vlastnictví. Bioplynová stanice. OK. Takže my jsme proinvestovali 6 milionů a vydělali jsme 221 446 korun. Pardon, euro, ne korun. To znamená, že my za rok vyděláme 2 miliony 400. Ve výsledku proinvestovaných 6 milionů, jak si umíte asi spočítat, tak návratnost je 3 roky. Já jsem tady dlouho netankoval, člověče. No nic no, tak to je jenom tak jako mimo. V každém případě už vím, že tohleto jsem měl postavit hned na začátku, aby mi to samosypalo prachy. A pokud vy víte o nějakém módu nebo o něčem jako pěkným, co by se třeba jako hodilo nebo jak by to mohlo vypadat jinak, tak budu rád, když mi napíšete komentář. A schválně mi napište, kdo z vás tohle využívá na to, abyste si mohli pořizovat věci do farmy. Tak jo, tak zdar jak svině a u dalšího dílu zase nazdar.